Teď už víme dost na to, abychom mohli začít ověřovat naše první hypotetické univerzále. A sice, když jazyky vyjadřují trajektorii v prostoru pomocí pozadí, lokátoru a trajektoru, nedělají to tak, že by ten trajektor umístili mezi pozadí a lokátor. Když to uděláme a vyrazíme tak říkajíc do džungle, abychom to ověřili, můžeme se setkat s celou řadou komplikací. O jedné z takových nejčastějších si teď budeme povídat. Představte si, že máme v jazyce dvě kategorie, například děj a čas. Děj to je něco jako dávání a čas to je něco jako minulost. Tak ty dvě kategorie vlastně můžete hypoteticky seřadit dvěma způsoby. Buď začnete od toho děje a potom dáte čas, to je třeba v češtině máte nejdřív to sloveso dáva a na konci l, minulý čas. A nebo je můžete seřadit naopak, že začnete tím minulým časem a teprve potom vyjádříte ten děj. To je například časté v bantuských jazycích. Kdyby situace byla jednoduchá, tak tyhle dvě možnosti by vlastně vyčerpávaly veškeré situace, které v jazyce najdeme. Bohužel to ale tak jednoduché není a někdy se nám stane, že pro tyto dva oddělené významy najdeme pouze jednu formu. A říká se tomu jevu nějak? No, říká se tomu kumulativní vyjádření těch významových kategorií, ale jako uživatel jazyka se s tím spíš setkáme jako s něčím, čemu se říká výjimka takzvaná. Například v angličtině, když se učíte tvořit minulý čas, tak vám řeknou, že musíte začít od slovesa a za něj umístit ten význam minulosti, to znamená ed. No jasně, třeba cook, cooked nebo play, played. Přesně. Ale se slovesem give už to tak nefunguje. Ano, kdybyste sledovala tu poučku důsledně, vlastně byste skončila s takovým tvarem jako gived. Takový neexistuje. Musíte se naučit, že give je výjimka a minulý čas je gave. V té formě gave ale ten děj a minulý čas od sebe nemůžeme odlišit. To je mimochodem zajímavá situace, která vede některé lingvisty k závěru, že kombinování významů je vlastně úplně nezávislé na těch formách. U gave to znamená, že ten děj, dávání a minulost se vlastně kombinují úplně stejně jako u pravidelných sloves, jenom ta forma gave je jakoby vysloví oba zaraz. Něco jako kdybychom místo naší závorky 1+2 rovnou dosadili 3? Ano, je to tak. Všimněte si, že pokud to tak skutečně je, pak se významy spojují úplně nezávisle na jednotlivých formách, což vlastně je v souladu s tím, co si představujeme jako takový jazyk mysli. Jako něco, co je společné nám všem a nezávislé na jakémkoliv konkrétním jazyce. V našem případě to tedy znamená, že občas nebudeme moct určit seřazení trajektoru, lokátoru a pozadí, protože významově splynou do jedné jednotky. Přesně tak. Například v češtině máme takovou pěknou pravidelnou situaci u lokátorů jako nad, pod, před nebo za. Když vlastně chceme udělat trajektorii, která vede z té lokace, tak před ní umístíme z a dostaneme zpřed, spod, znad a tak dále a tak dále. Někdy ale ten pravidelný systém nefunguje úplně přesně, jak by si člověk představoval. Když máme třeba takovou lokaci v hrnku, tak tu trajektorii, když třeba vylíváme něco z hrnku, neuděláme tak, že před tu lokaci v hrnku přidáme z, tak neříkáme z v hrnku, ale jednoduše z hrnku. Nebo když je něco na povrchu, tak stejně tak tu trajektorii z toho povrchu nevytvoříme tak, že přidáme z před na povrchu, něco jako z na povrchu neříkáme. Měli bychom použít předložku, která ve spisovné češtině se píše jako s, tedy z povrchu pryč, i když v současné mluvě splývá s tou předložkou z. Znamená to tedy, že čeština nám toto naše zobecněné pravidlo, řekněme, vyvrací? Myslím, že tomu tak není. V tom pravidelném systému vlastně vidíme, že vždycky, když chceme vytvořit trajektorii, přidáme trajektor před ten lokátor. U těchto nepravidelných příkladů to spíš vypadá tak, že nějaké dva významy, které jsme schopni na základě toho, co to znamená identifikovat, vyjádříme jednou formou. Jediné, co to pro nás znamená, je, že tyto dva významy, o nich nevíme, jak jsou seřazeny. Nemůžeme to poznat. Může se nám stát, že narazíme na taková slova, která vyjadřují víc významů zaraz. Lingvisté takové situace analyzují tak, že pořád předpokládají, že ty významy jsou oddělené, ale že to slovo prostě vyjadřuje víc těch významů najednou.
Pro nás to znamená, že se spíš musíme dívat na takové pravidelné výrazy. Něco jako to české spod a znat, spíš než na ty jednoslovné s a z. To dělá takové ověřování trošku složitějším, ale zase je to o to zajímavější. To bych si taky chtěla zkusit. Zajímalo by mě, jak je to třeba v takové perštině. No výborně. To byste pak mohla mě i ostatním dát vědět tady do fóra, co zjistíte. To určitě dám. A nebo bych mohla počkat, až si někdo vybere perštinu a zjistí to za mě. To byste mohla taky. A nebo to zkusím sama a uvidíme, co z toho vzejde. Docela se na to těším. Tak ať se daří.